Jednání o plánovaném hospicu v našem městě se posunula. Spolek, který žádá po městě pozemek pro jeho výstavbu, ho dostane, jakmile bude mít zajištěné peníze pro výstavbu a provoz. Hospic by měl mít 18 lůžek a zhruba 30 zaměstnanců. Z důvodu ulehčení namáhavé práce pořídila brodská nemocnice nové zvedáky, které zlepšují manipulaci s pacienty. Přibývá totiž pacientů s vysokou hmotností a tak se zvedáky využijí nejen na oddělení rehabilitace a následné péče, ale i jinde. Okresní kolo přeboru družstev škol v Šachu, Havlíčku a Brodu proběhlo ve středu 16. ledna v hotelu Slunce. Mezi 24 školami zvítězilo gymnázium Chotěboř a základní škola Chotěboř. V sobotu 19. ledna se v dánském Koldingu konal mezinárodní turnaj mládeže v zápase řecko-římském. Zúčastnilo se 278 závodníků z 8 států a brodští zápasníci získali celkem 10 medailí. Ani jednu branku se na domácím ledě nepodařilo vstřelit brodským ruslařům proti silnému soupeři z Valašského Meziříčí. Hosté kontrolovali celou dobu hru a tak vyhráli zaslouženě 0-5. Dobrý den, milí diváci. Jihovýchodní část obchvatu by se podle nejnovějších informací Ředitelství silnic a dálnic měla začít stavět v letošním roce. V současné době vypsalo ředitelství výběrové řízení na dodavatele stavby. Kdy se může Brod těšit na obchvat, to nedokážu dneska říct, ale podnikáme veškerý kroky k tomu, aby to bylo co nejdřív. Jednak běží stavební řízení, kde bylo podáno odvolání a bude to řešit odvolací orgán Ministerstvo dopravy. A jednak budeme soutěžit, každým dnem by měla být zakázka zveřejněna ve Věstníku veřejných zakázek. Jsem rád, že konečně došlo k vypsání veřejné zakázky. Je to další krok na cestě k tomu, aby občané Havlíčku a Brodu, ale i zejména lidé, kteří projíždějí Havlíčkovým Brodem, aby ho mohli objíždět. Takže dobrá zpráva, ale samozřejmě bude to mít ještě určitý vývoj, čili ještě musíme chvilku vydržet. Na stránkách Ředitelství silnic a dálnic se skutečně počítá s tím, že obchvat se začne stavět letos. Město Havlíčku Brod dneska už na to nemá vůbec žádný vliv, čili my stejně tak jako všichni ostatní budeme čekat, jestli k tomu skutečně dojde. Čili tohle je to spíš otázka na Ředitelství silnic a dálnic nebo na Ministerstvo dopravy. Osobně se domnívám, že nikdy jsme nebyli tak blízko k zahájení obchvatu, jako se nacházíme dnešní den, a budeme si všichni Brodě přát, aby Ředitelství silnic a dálnic ten tender dobře zvládlo a aby zvládlo i získání pravomocného stavebního povolení na tolik očekávaný jihovýchodní obchvat. Jihovýchodní obchvat bude financovat Ředitelství silnic a dálnic. Za městem půjdou pouze menší investice v hodnotě zhruba 14 milionů korun. Ta stavba je v naprosté většině v režii státu, ať už to se týče přípravy a nebo i financování. Město Havlíčku Brod se bude podílet některými v porovnání s investicemi státu marginálními položkami na financování některých stavebních objektů, které jsou v našem vlastnictví. Jsou to například některé přístupové cesty a podobně. Všechny informace, které se týkají předmětné stavby, jsou zveřejněny na webových stránkách naší organizace, takže si tam každý může prohlídnout jednak, kudy ta trasa vede, a jednak všechny informace, které se stavby týkají. Obchvat bude dlouhý zhruba 4 kilometry, z toho 1 kilometr budou tvořit mosty. A celkové náklady jsou vyčísleny na 1,2 miliardy korun. Přestože jsme teprve v polovině zimy, na řadě komunikací vlivem střídání denních a nočních teplot vznikají výtluky. Opakované zamrzání a rozmrzání vody obsažené v horní vrstvě vozovky naruší asfaltový koberec a vznikají tak hluboké výmoly. Technické služby průběžně, tak jak je třeba, sledují samozřejmě stav komunikací v rámci zimní období. Jednak provádíme standardní zimní údržbu a jednak, jak to sněhové podmínky a vůbec klimatické podmínky dovolí, provádíme následné, alespoň provizorné opravy výtluku. Komunikace jsou samozřejmě extrémním střídáním počasí výrazně zatíženy, zejména ty starší komunikace, které se pak rychle rozpadají a vznikají rychle a hluboké výtluky. Takže naši pracovníci vlastně ty výtluky alespoň provizorně opravují do jara studenou obalovanou směsí a následná konečná oprava nastane až v těch jarních měsících. Provizorní opravy pomocí studené obalovací směsi provádí technické služby města především na nejzatíženějších komunikacích.
Z dnešního pohledu jsou nejhorší komunikace ty, které už byly plánovány na celkovou rekonstrukci povrchu. Jako příklad bych mohl uvést ulici Havlíčkova, ulice Jahodová, ulice Peckovského. Pak jsou jednotlivé výtluky na různých dalších komunikacích, je to poměrně hodně. Takže tak, jak stačí kapacity, jak nám dovolí počasí, tak ty výtluky se postupně provizorně spravují. Pokud se objeví nebezpečný výmol na některé z havlíčkovrodských komunikací, je možné ohlásit závadu přímo na technických službách. Pokud kdokoliv zjistí takovouhle závadu, tak může samozřejmě na bezplatnou linku zavolat na technické služby. My povětšinou ty místa zmapovány již máme, ale samozřejmě za každé další upozornění jsme rádi. My jen pro rekapitulaci připomeneme bezplatnou telefonní linku do technických služeb 800 183 549. Případně je možné zprávu zaslat přes webový formulář na stránkách www.tshb.cz. Práce na rekonstrukci posledního úseku ulice Mírová by měly začít v prvním únorovém týdnu. Jedná se o společnou investici kraje Vysočina a města Havlíčkův Brod. Opravená vozovka bude doplněna chodníky, cyklostezkou a novým veřejným osvětlením. Havlíčkův Brod není úplně tím hlavním investorem. My děláme tuto rekonstrukci ulice společně s krajem Vysočina a kraj Vysočina je vůdčím typem té dvojice investorů. Celá zakázka bude poměrně rozsáhlá, bude se jednat téměř o kilometr velmi frekventované komunikace, která bude zasahovat od mostu přes Šlapanku až po ten úsek, který by se měl potom později napojit na jihovýchodní obchvat. Kraj bude zodpovědný za tu svou část, tu hlavní část komunikace. Město Havlíčkův Brod bude hlídat svoje některé stavební objekty, jako je cyklostezka, chodníky, veřejné osvětlení, zeleň, některé inženýrské sítě. Na komunikaci Mírová bude od 4. února letošního roku prováděna kompletní rekonstrukce komunikace. Silnice celá bude uzavřena, nebude zde přístup žádným vozidlům. Objízdné trasy jsou rozděleny na tři části. První část je objízdná trasa speciálně pro čtvrť Vysočany a ta povede komunikací u Traplu podjezdem pod železnicí na ulici Halířská. Druhá objízdná trasa je pro vozidla do 12 tun, čili pro osobní auta. Ta povede přes obec Mírovka, Baštínov, opět na ulici Havířská. Třetí objízdná trasa je pro nákladní vozidla, to znamená vozidla na 12 tun, a ta bude nejdelší, povede přes obec Bartoušov, Přibyslav, Šlapánov, Vysoká, na ulici Havířská a na ulici Průmyslová. Chodci samozřejmě budou mít ke svým nemovitostem přístup po celou dobu rekonstrukce. Horší to bude s příjezdem vozidly, protože po komunikaci, která bude v rekonstrukci, samozřejmě se nedá jezdit. Takže bude záležet na stavební firmě a na postupu prací, jakým způsobem pustí vozidla soukromým majitelům k jejich nemovitostem. Předpokládá se, a firma to má i v podmínkách, že bude jednotlivé majitele a občany v této ulici informovat, kdy budou mít naprosto znemožněn příjezd svými vozidly k nemovitostem. Uzavření komunikace znemožní i obsluhování autobusových zastávek. Městská hromadná doprava do Termesiv, linka číslo 6, bude jezdit po stanovené objízdné trase, to znamená z dopravního terminálu přes Mírovku, Herlify a zadem vlastně do Termesiv a zpátky. Tím se prodlouží samozřejmě jízdní časy, takže bude stanoven objížďkový jízdní řád, kde se teda posunou jednotlivé časové polohy. Občané z Termesiv budou jezdit v trošku změněném režimu. Změny najdou cestující hned na několika místech. Informace budou jednak v autobusech, jednak budou na zastávkách a jednak i dáme na naše webové stránky. Ta informace bude i zveřejněna prostřednictvím městského úřadu. Zastávka na Mírové ulici bude po dobu rekonstrukce zrušena úplně a bude obsluhována na dopravním terminálu. Naopak přibude jeden takzvaný školní autobus. Bylo domluveno s vedením města řešení, že se bude speciálním autobusem zajišťovat doprava v čase 7.15, což je takový školní spoj, kterým jezdí hodně dětí z Vysočan na Havlíčkovo náměstí. Školní autobus pojede od restaurace Topírna a bude mít jen dvě zastávky, a to na dopravním terminále a Havlíčkově náměstí. A co se týká ceny za dopravu,
protože to bude řešeno smluvním dopravcem, který nemá kompatibilní odbavací zařízení, tak bylo rozhodnuto, že ta doprava bude zdarma. Je to především zamýšleno jako školní autobus, ale samozřejmě pokud bude potřeba nějakého cestujícího z Vysočan směrem na Hlučkovo náměstí, tu dopravu zajistíme taky bezplatně, takže může prostě nastoupit běžně s těmi dětmi, jenom ten autobus nejede přesně po trase, ale jde rovnou z té ulice Mírové na Havlíčkovo náměstí, kde zastaví. Město Havlíčkův Brod bude financovat přeložky inženýrských sítí, část dešťové kanalizace, chodníky, cyklostezky, veřejné osvětlení, parkovací stání a sadové úpravy. Celkové náklady tedy budou vlastně rámovány 107 miliony korunami. Havlíčkův Brod bude mít menší trochu část, ale také poměrně významnou. Je to téměř 50 milionů korun, které nás to bude stát. Já předpokládám, že všechno v letošním roce stihneme a že do konce roku 2019 bude tato stavba předána všem motoristům k užívání. Podrobné informace o uzavírkách a objízdných trasách město zveřejní v autobusech, na zastávkách a na webových stránkách technických služeb i městského úřadu v rubrice Dopravní omezení v roce 2019. A tady najdete i podrobné mapy uzavírky. Skončila čtvrthodinka zpráv nejenom z Havlíčkobrodské radnice. Na novém vysílání už pracujeme a za týden se s vámi budeme těšit na viděnou.